No a nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Adam Plachetka. Plachetka, kdyby náhodou někdo nevěděl, naše operní hvězda, basbariton, bariton, teďko jste prej spíš bariton už jenom, jo? No, tak troufám si výš, než jsem si troufal. Jo, a to jde takhle, jako se postupně propracovávat nahoru? On ten hlas si o to řekne sám. Jo. Tak se nějak vyvíjí a s ním i technika. No vyvíjí, člověk spíš stárne, než to se vyvíjí. Ale zajímavý je, že s hlasem si můžete dovolit jít vejš. No, asi i platově, že jo? Tak... No, platově rozhodně, tak to samozřejmě. Jo, čili čím je člověk líp placený, tím výš je schopen jít, ten hlas má potom radost, že to jde. No ne, tak je to zajímavý, jako já se vždycky čtu ohlasy, jak si ho všichni spravují, ošetřují, já nevím co všechno, a nikdy mě nenapadlo, že tam může dojít k posunu vlastně trošku. Ono je to prostě tak, že s postupem věku a s tím, jak ten hlas používáte, taky to umíte asi líp. Tak snad. Jo. A právě s tím, jak zhraje technika, tak se vám ideálně usazuje ta vyšší poloha a zvládnete v ní trávit víc času, než jako mladý noh. Můžete pobejt na těch vyšších tónech, jo. Prosím vás, a s tou technikou to platí pořád, ona to je taková, že jo, klasická celá škola toho operního zpěvu. Vyvíjí se to tam, modernizuje se to tam nějak? Ne, vzhledem k tomu, že tělo se nemění, tak nemění. Si myslím, že no, mění se těla, se... teď se toho no, tak nemění. To jo, dobře, o tom bych něco věděl. Kdybyste se nechal prohodit, tak jo, to i, tím... i tak o tom, tolik o tom nevím. No. Ne, pořád máme stejnou bránici, stejné hlasivky. Můj pan profesor říkával, no, musíte opřít tady a musíte opřít tady a když to nefunguje tady, tak je chyba tady. A to víceméně jako v kostce je celá no, pěvecká technika. No ale že... když teda zpíváte, tak cítíte, jak to brní vevnitř jako trošku? Cítíte, a my hlavně vlastně tím, že když neamplifikujeme a jsme v akustickém prostoru, tak jako bez zesilovače, bez zesilovače jenom prostě zpíváte, tak každý ten prostor vám vrací něco trošku jiného, takže my se nesmíme vlastně řídit podle toho, co slyšíme a řídíme se při zpěvu podle pocitů. Opravdu? Že jakoby ten tón musí sedět tam, kde má sedět, ale to, co slyšíme my vevnitř, to zná každý, kdo to jako není zvyklý se poslouchat a pak najednou se slyší na nahrávce, tak většinou je překvapený, jak ten hlas zní venku, že zevnitř máte úplně jiný věny. Jiný pocit, jiný. Takže vlastně, když člověk by zpíval tak, aby se to líbilo jemu v té hlavě, tak to neponese ten tón. Já to měl, mě se to líbilo, jak jsem zpíval. Ale ostatní byli zoufalí z toho. Já se naopak se i rád poslech, ale ostatní byli zoufalí. No ale tak, ono se o tom často mluví, že naberu dech a tak dále, ale třeba když dáváte ten tón, tak vy jako si umíte nebo můžete říct, ještě potřebuji kousek nahoru nebo jak, trošku odám. Jak říkal Holcman, on pak ten tón nevyšel horem, no, ale spodem. No. No, tak samozřejmě dolaďujete a víte, kde jste. A víte, kde jste, jo. Snad ide. A teď mám pocit, že už to není ponec, že jo? Ne, ne. Ne. Ne, ale ne, že to je pro mě nepředstavitelné. Mm. Jako to jsem o tohle ošizený. Ale je to rutina jako každá jiná. No, rutina, no, tak samozřejmě. Druhá věc je, hrozí vám tam ty tradiční herecký problémy, text třeba, že jo? Ale tam se dá, když tak zpívat jenom la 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 nebo něco? No. Je to divný, když 10 minut la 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 la. Vlastně plus i mínus tohohle našeho problému je, že na rozdíl od činohry na nás se nepočká. Jo, to je pravda. Takže tam je jako problém je, že když si člověk nevzpomene v tu pravou chvíli, tak nemůže udělat pauzu a vzpomenout si. Dobrý na tom je, že to odběhne, ať chcete nebo nechcete, a když vám vypadne jedno slovo, tak si toho málo kdo vlastně někdo. No, to všimne. A kde to je nejtěžší podle vás? Nebo pro vás to bylo nejtěžší ze všech těch slavných operních scén? No, já se nějak nezamýšlím nad tím, kde je co nejtěžší, a spíš
řeším, kde se mi nejlíp pracuje, kde mi to nejvíc baví, s kým se nejlíp pracuje a tak. Řekl bych, že nejnáročnější publikum asi bude ve Vídni, protože je tam spousta těch zkušených lidí, co chodí na stání už třeba 50 let a vidí 100-150 představení za sezónu. A ti opravdu teda jako... Si to zpívají s vámi trošku. Si to zpívají s vámi a občas vámi řeknou potom u východu, co se vám povedlo, co se vám nepovedlo. A nejhorší na tom je, že většinou mají pravdu. Jo. Což je jako motivující a zároveň jako... Takže... Občas, když si člověk říká, tohle se mi podle dneska schovat, a on říká, no, ale vidíte, ta druhá fráze v té árii, to byla minule lepší. Takže podrobně to řekne. No. Ježišmarja. Jsou nějaký vadňouši, ne? Ale hezký vadňouši. Ale zase to hezký, že jsou, to děláme. No. Jo, že jsou takový fandové. No koukal jsem, že jste zpíval hymny hodně teďko na mistrovství, že jo, no, světa. Byly příležitosti. To je krásný. Ale s tím jsou taky teďko, někdo někde zpíval v Americe, tady zpívala strašně nějaká zpěvačka. No já si pamatuju jeden nějaký skandál, kdy někdo hrozně jakoby zdobil tu hymnu natolik, že vlastně nebyla ani k poznání. No, tam je skandál hned, když se člověku nepovede, že jo. No, no. Nebo tam, kdyby vám vypadl text. No to se měl jako hrůzu, když blála, jsem zpíval... Blála, mě krásná, lalalala. Když si dávno, když vyšeli Patrikovi Eliášovi dres, tak mě prosili, jestli bych mu u toho zaspíval hymnu. A my jsme zrovna byli v New Yorku, tak jsem říkal, no jasně, samozřejmě, hrozně rád. Jo. A asi 2-3 dny před tím ceremoniálem jsem posílal na produkci verzi tu správnou, jako tóninu, kde domov můj, pro Varhaníka, aby věděli teda, co hrajem a jak to hrajem. A přišel mi zpátky e-mail, že děkujou, ale že hrajou a kapela a no, zpívám a kapela a že to je americká hymna a ne česká. Ježiš. Kterou jsem v té době neuměl a opravdu teda jako takový stres jsem moc krát neměl. A ještě jak člověk nastupuje, oni tam vždycky mají tu jakoby, čestnou gardu, jak tam jsou ty různý zástupci sborů. Teď já jsem s nima stál na té chodbě, oni všichni flinty na rameni. A říkal, kdyby mi vypadly ty slova, není to schválně, nestřílejte. Jo, to ale je naštěstí to dopadlo. Ne, a kapela americkou, no, to je... A to jste na to měl 2 dny, jo? No, možná 3, to nevím přesně, ale jako... No, to je docela zápřah teda. No, prosím vás, jak si pečujete o hlas doma? A o tom čtu vždycky takový různý studie. Já si moc nepeču, já se snažím vyhýbat se hlučnějším prostředím, abych nemusel zbytečně na ten hlas nakládat. No třeba nekřičíte na ženu. A když, tak technicky. Technicky, tam, jo. Prosím vás, technicky znamená co? Že si šetříte jako dech, nebo... Krásně, přesně, na dechu naopak. Na dechu, jo. Ne, tak... No to mi řekněte, já to často potřebuji. Ono vlastně jako přesně... Často se někdo zeptá, jestli jako, že asi nemůžu křičet a mluvit na hlas. A to zrovna je to jediné, co ten hlas umí, takže... ale jak můžu křičet technicky? Dejme tomu, jdi už do háje třeba, tak jak je to technicky? Jakože no, teď to a tady. Technicky, no. Jdi už do háje! Ježiš. No tak, no. Takhle to. A to je krásný, to je pohlazení. No, ale to je na vystěhování. Akor, když to uděláte vy v baráku ještě někde, nebo v sousedství, pane, o to byl řev teda pořádný, tomu říkáte technicky? No, tak neunavuje mě to. No, a vy, když jste doma potom a máte volno, tak co je takový váš, jaksi, oblíbený požitek? Ježišmarja, no, všecko možný. Všechno možný. Teď jsme stihli i kino dokonce se ženou a... Jo, ne, já myslel, jako snažíme se jako... Vy vaříte? Já když už tak grilluju spíš. Jo, já taky, no, grillování to jde, to vlastně není vaření. No. To je právě, no. A tak vy zase tolik toho volna nemáte, protože taky spotřebujete spoustu času tím cestováním, ne? No, jednak cestováním a jednak vlastně ono to i běží, když je člověk doma, tak stejně se jenom porozvozejí děti do školy, vyzvednou se, převezou se na kroužky a i když náhodou mám volný den, tak mám pocit, že prosedím 5 hodin v autě a najednou je večer. A... No o tomhle jsem četl, jak lidi vozejí ty děti na ty kroužky. Hmm. Že vlastně jedou do práce často ty ženy, teda vezmou dítě do školy, pak jdou do práce a když jdou z práce, tak vyzvednou dítě a vozejí ho na kroužky a pak čekají, až ty kroužky skončí, protože nestihnou je domů a zpátky, no. Že? No tak to za nás to nebylo. To se stává, no. Oni nebyli ani kroužky, my neměli ani auto. Vlastně to byly docela hezký čas. Byl právě lepší život, no. Jsme byli doma a scháněli hajzl papír, no ale... A
vy bydlíte takhle někde u Prahy taky? My jsme na kraji Prahy, no. No, tak to je katastrofa. To je takový, to jak všichni říkali, za 7 minut na Václaváku. A říkám, já bych ve 3 v noci. No, přesně, no. Tak, protože... Ne, jako musím říct, že jsme byli vlastně překvapení, že to není tak daleko, jak jsme se báli. Ale když se to nasčítá, člověk to jede dvakrát za ne tam a zpátky, tak přece jenom to stačí, i tak hodí. I ze spodní strany Václaváku na vrchní by stačilo. No, to je pravda. Ono se říká, že říkalo se, že operáci jsou nejžárlivější, jak si z hlediska profese. No, že tam byly nějaký vraždy, že jo, se zastřelili nějaký. Jo, už takhle. No. Vidíte, to ani to ani neznám. No, tak ona, jedna, dvě vraždy byly asi, no. No, tak a kde že ne? Střílali. A kde ne na druhou stranu? Ne, já vím, no. Ne, ale že jako ty operní, že jsou vlastně tím zpěvem blízko jakoby ptákům a ptáci, že jsou taky žárliví, jsem četřelý takový studie o tom. Jo. To vy nemáte tohle, to. Vy jste jo. Takový klidný no, kosák. Tak, no, taky jsme krátký, no. Ne, to vy nemáte tenhle problém. Ne, nemám. Já mám štěstí, že mám kolem sebe spoustu lidí, se kterými prostě pracuju rád a i s kolegy máme v naprosté většině, skoro bych řekl ve 100% fajn vztah a naopak rádi si zajedem po zkoušce po představení na pívečko. Ale a kdy bude teda O2? O2 bude 24. ledna 2025. 24. ledna. Budeme se těšit, pane Plachetko. Hodně úspěchů. Adam Plachetka.